Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa z hry Battlefield 1. Máme tady naše třetí video z téhle alfy. Stále je to samozřejmě uzavřená část této alfy. Každopádně samozřejmě, jak už jsem říkal v tom minulém videu, i vy sami si budete ještě před vydáním moc zahrát tady tuto hru. Bude to v podstatě ke konci srpna, protože v té době se bude v podstatě konat Gamescom a právě tam by tak nějak měla být otevřená beta verze, to znamená ještě větší posun, než je tady právě v této alfě, protože samozřejmě alfa už je docela zastarala a je určitě tam spousta pokroku, které já vám teďka v tuto chvíli ani nebudu moc představit. Každopádně my se znovu pustíme do Conquestu a znovu si vyzkoušíme zase nějakou tu jinou klas. Tentokrát se podíváme buď to tedy. Prostě tentokrát se podíváme na supporta. Každopádně zatím, co plánuju, je zhruba 5 videí právě z této alfy, to znamená 4 klasy. A poslední video to by mělo být v podstatě to, že si vyzkouším jak letce, tak také toho v podstatě tankistu, nebo jak bych tomu řekl. A ti dva tak nějak spojím do jednoho videa, takže z alfy bude zhruba 5 videí. Každopádně už jsem to také několikrát streamoval. Je pravda, že na streamu se mi to docela dost seká, ale to je v podstatě z prostého důvodu, že můj procesor si úplně nerozumí s nastavením, co se týče mýho streamu a podobně. Tady to jedu na krásných 60 FPS, v podstatě téměř pořád stabilně, což je samozřejmě strašně super a jsem na to strašně moc rád, že ta hra už v této fázi je docela hezky stabilizovaná a docela dost hezky se může hrát. My se teďka přidáme do Foxrotu, protože my chceme samozřejmě být v co největší části. No a pustíme se do hry, máme tady další video, tedy spíše další tedy hru a budeme tady za supporta, to znamená máme tady nějaký ten Lewis Gun, což je samozřejmě docela známá zbraň a my tady uvidíme, jak nám to tady s touto zbraní půjde. My teďka dokonce ztrácíme naši oblíbenou pozici a tím je tedy Bčko. Monastery se nám pomalinko jistě ztrácí a oddaluje, což se mi nelíbí. Au. Z boku mě dával nějaký hráč ještě, OK. Tak jo, tak to Bčko teďka budeme muset dobít zpátky. Já bych řekl pravdu, tak já se ještě podívám, co má dál za zbraně ten support, protože abych řekl pravdu, tak já moc tady tyhle kulmety nemusím. Bych si možná mohl opravdu dát nějaký tady konečně něco odemčít. Já si zkusím odemčít asi tady tenhle trench. A uvidíme, jak nám to půjde s tady touhle zbraní. Tak, OK. Tak, tady se připojíme na svého spoluhráče a budeme tady dobývat znovu Bčko. Aha, já nejsem vlastně ten. Kde? Ale ne. To nevypadá dobře. No. S brokolnicema tady samozřejmě také budou lítat ty lidi. No, tak jo, no, tak Bčko teďka to vypadá, že oni ho také hodně chtějí. Což je samozřejmě velká škoda, zatím to teda nevypadá úplně pro nás dobře, protože v podstatě všechny ty body tak nějak ztrácíme a to není úplně fajn. OK. OK, windmill tady aspoň máme, ale ten je tak nějak daleko úplně od všeho, což samozřejmě není úplně fajn. Aha. A ten, what? On mě zabili, ale to auto jede dál, OK. Dobře. Sakra, tak já nevím, tyjo, docela prohráváme, chtělo by to vzducholoď. No, tak asi za chvilku zase umřeme. Hej, prostě co to je? My strašně prohráváme. Ale úplně neskutečným způsobem. Nejrad jsem support, nemůžu se léčit. A tam ten sniper, do kterého jsem střílel předtím, no já jsem na sebe v podstatě jenom upozornil tímhle způsobem, jinak prostě zase tady tohle už je prohraný bod, tady tohle. My máme v podstatě jenom Ačko, to je super. Jak invalid OK, no tak prý nemůžeme jít na něj. Nevím proč, ale prostě nemohli jsme jít na svého spoluhráče. Což nám teďka teda tuhle situaci neúplně usnadnilo. Škoda, že ten support nemá ty brokovnice.
To vlastně už zvládneme, to Bčko bychom měli dostat, doufejme. Za malou chvíli do našeho držení, každopádně hodně prohráváme, jakože fakt hodně. Já jsem třetí a přitom jsem nic neudělal, jo, to je prostě... Zatím tým teda úplně se nedaří. 12. level, ok. Levelujeme docela rozrychle. Pane, přestože bych si nejradši jakoby dobýval nebo držel jenom ten jeden bod, tak teďka to není úplně asi teďka to, co budem dělat. Že zase tam dva tanky, tyjo. Aha, ok. Já jsem střílel těsně vedle jsem střílel těsně vedle něj. Ok, no tak jo, už tady máme tady vzducholoď, no, takže jdeme do vzducholodi, protože, no dobře, ještě tady nemáme, ale budeme ji tady mít za malou chvilku mít. Zkusíme teda ještě pomoct tím C-čkem. Kam jedeš, pro boha? Nám tady berou C-čko a ty jedeš úplně do háje. Aha. Aha, on je tady za dveřma. OK, tady se prostě stojí chlapík. Chlapík hromská, tyjo, dobře to tam dává. A já už to zase nemůžu, takže zase přijdeme i o tenhle bod. OK. Je opravdu, ta vzducholodě je opravdu potřeba zatím, protože teďka jakoby ztrácíme všechno, co můžeme. Nevím, jestli tady tahle zbraně úplně vyhovuje. Mě strašně zavazí ten zásobník. Okay. Proč mi přijde, jsem tady zase sám? Dobrý, už tady aspoň nějaký ten tank, nebo co to je? Vzducholoď je taky naše, co tady střílí. Byl předtím tady, že jo? Zase jsem ale umřel, ale... Nevím, jestli s tím mám jakoby zmířit pořádně, nebo ne. Vzducholoď už je nad námi. Ta nám v podstatě hodně pomohla zatím. Ok, Charlie máme zpátky, to je super. To je začátek úspěchu. Vidíme někoho? Já ne, teďka. Doufám, že si mě nevšiml ten sniper na tom mlýnu. Ok, tady to vypadá ale čistě. Cčko snad teďka vydrží, já jdu na to Ečko. A musíme prostě dobývat co nejvíc teďka, no. Něco ustřílet dozad, pokud se nepletu. Dobrý. Ne, už zase Charlie, teď jsem tam byl. Ztráceně Charlie a přitom jsem tam teďka tam odešel. Krucí písek. No, Cčko už je skoro v háji zase. Ach ne. Já se teďka vrátím. No. OK, takhle zase hlava, OK. OK, tak oni mají evidentně ty vogo, no ale to se podívejte, prostě u nás má první 4000, u nich má 7000, ty. OK. To je docela rozdíl. Co ta vzducholoď, proč oni nemůžu? Hej, a ty jdeš zase kam s tím autem? Mě zajímalo, kam vždycky jedeš, takhle pryč. Bčko, ztrácíme zase tady strašně moc proti mě. Ach jo, no, když mě nemohlo přijet, tak mě zastřelíš, to je jasný, no. Ach jo, ty tanky jsou strašně opět, jo. Úplně strašně, jako to, když se na to nezaměří ti lidi, tak prostě nemáme šanci v tomhle vůbec.
Ok, zkusím vzducholoď, ale předpokládám, že budeme tady nahoře, což pro nás je teďka celkem na nic. Protože my teďka můžeme maximálně tak jakoby chránit tu vzducholoď, ale evidentně o vzducholoď se stejně nikdo nestará, to je úplně jasný podle toho, kolik má ještě životu. Takže já jsem tady jakoby, jakožto ten, ta obranná složka strašně zbytečná. No, taky nikoho nevidím. A. Jako to nejsou ani střely na to, jako abych někoho zabil, jo, jako na zemi. To je v podstatě jsou střely proti letadlům. Kulomet, ale nějakým způsobem jsem to tady chtěl aspoň trošku objevnit. Oni tady nemají ani ty letadla proti nám. Jo, to je úplně prostě. Jsem tady zbytečný teďka v tom letadle, úplně totálně. Naštěstí jsme měli padák. Vypadá to, že ale než... že umřeme hnedka, jak dopadnem. Okej. Okay. Potřeba lékárnu, prostě ten support, jo. Když nehrajete ve skvodě, jako kterou znáte, tak si myslím, že ten support je teďka docela zbytečná postava. Co se nebyli jste, jestli někdo bude po schodech, anebo... Nebo jsou to ty výbuchy? Tyjo, 157,88, skoro už o dvojnásobek pro nás. Proč střílíš do mě? Oni mají už všechny body. Všechny body, a i Bčko v podstatě téměř drží. To je hustý. A zase tank. Oni mají snad tanky na všech pozicích, tyjo, teďka už. To už je v podstatě prohraná bitva tady tohle, nechci nic říkat, ale myslím si, že tady tohle už prostě, já nemám se ani kam objevovat v tuhle chvíli, maximálně tak do tanku třeba, nebo tady aspoň někomu v týmu, ale jinak prostě oni už si nás hantí v podstatě, protože můžou, oni se nás takhle všechny vyhantí už jenom, oni už si jenom takhle nabírají body, strašně rychle vyhrávají a my nemáme co dělat, protože v podstatě naše vzducholoď, která tady sice lítá, tak mně přijde, že nepomáhá vůbec ničemu. Ok, já se teďka zase nemůžu objevovat, mačkám to jak blbec a najednou mě to hodí semka. Ok, to je dobře. Jsem rád. No a prohráli jsme. Ok, 90-200. Jak obsadili všech těch 5 bodů, tak to bylo hodně rychlý. Ok, no. Tak tohle byla hodně nevyrovnaná bitva teda. Nevím, no, jakože jestli jsem já mohl osobně ještě něco víc udělat, nebo ne. Ale prostě tohle bylo drsný. Tohle bylo hodně drsný. Ale... bude nám to teďka v tuto chvíli tak nějak asi stačit na supporta. Asi už v podstatě bychom nestihli další hru. Tohle byla teda kratší samozřejmě, já to přiznávám. A další hru už opravdu hrát teďka nebudeme, hlavně teďka je v mlze, což je moje nejméně oblíbená, jakoby v podstatě nejméně oblíbené podmínky, protože fakt to se nedá nic vidět. Každopádně support, teda samozřejmě nevyužili jsme ho tak, jak bychom měli, to znamená, nezakempili jsme nikde s těma minima. Ani jsme v podstatě nepomáhali s nábojema, ale v téhle situaci, kdy jsme v podstatě ztráceli všechny body, kdykoliv já jsem nějaký dobil, tak jsme začali hnedka nějaký další ztrácet, kdykoliv jsem odešel od toho jednoho bodu, tak jsme začali ztrácet ten předchozí. Já si myslím, že nějaký support teďka nebyl úplně potřeba, takže hold, bohužel, tentokrát tady support nebyl utkácený tak, jak bych úplně chtěl. Příště se podíváme na snajpera, takže tam snad budeme moct zakempit trošičku lépe a třeba trošičku pomoct svému týmu právě tímhle způsobem. Možná budu hrát trošičku agresivnějšího snajpera, protože samozřejmě chci i dobývat ty body, protože to je v podstatě hlavní princip tohoto módu, to znamená Conquestu. Každopádně pro tohle video je to tady už úplně všechno. Vím, že tady supporta jsme nepředstavili úplně moc, ale samozřejmě na druhou stranu, jak vyjde hra, jak bude beta a podobně, tak všechno tady takhle nějak ještě se několikrát protočí. Samozřejmě podle toho taky, pokud vás to bude ještě stále samozřejmě nějakým způsobem bavit. Každopádně pro tuhle chvíli už je to teda úplně všechno. Mějte se krásně, uvidíme se zase u dalšího videa a do té doby samozřejmě si užívejte další videa. Co je tady samozřejmě Overwatch, je tady NHL, je tady samozřejmě Battlefield a hlavně spousta streamů, na které doufám všichni chodíte. Takže se mějte krásně a uvidíme se zase příště. Čau.